za náma přijel, Honzik zase. Po dlouhé době. Z Louhy Prahy. Už můžeme konečně tady cvičit bez roušek. Ano. Takže jsme na pohodu. Ještě pojede trénink se sparingem teda. Tak tak. Se mnou ne. No, to není sparing. To není sparing. Je škoda, ne? Sparing je na záchodě. Jo. Takže dneska pojedete, co jsi říkal? Ramena a hamstringy. OK. Dobrá, dobrá. Co teďka, jak jsi zvlád korona záležitost tady? Jak jsi trénoval? Jsem viděl na Instagramu, lidi asi taky viděli, kteří tě sledují. Jsem trénoval ve sklepě. No, chvilku, jak jsme se vrátili ze Španělska vlastně, tak jsem netrénoval. Protože jsme byli v té 14. denní povinné karanténě a než mi přišli činky, tak vlastně druhý týden v té karanténě, co jsme byli v té povinně, už jsem trénoval. Už mi přišli vlastně kotouče do sklepa, takže a činky, jsem byl půjčené. Takže... Jinak pro ty z vás, co to nevíte, tak Honza byl vlastně s přítelkyní Monikou a s miminkem byli na dovolený ve Španělsku a zrovna to propuklo, zrovna takže... to dva dny potom, co jsme tam přiletěli, vlastně všechno zavřeli, jo, takže... To je hustý, ty váda. A jaký to bylo ve Španělsku, řekni třeba ještě, jaká tam byla situace, byla tam panika jako tady, nebo... No tam ani tak ne, tam se to vlastně zavřelo, vám to tady zavřeli, myslím, ve středu už, my jsme ještě do neděle mohli cvičit, takže já jsem do neděle cvičil. Takže tam to zavřeli všichni až pondělí, takže všichni mi strašně hejtři mi psali strašně brutální zprávy, jak jsem strašně nezodpovědný, protože mi všichni zaviděli, že můžu cvičit, samozřejmě. Všichni psali, jak jsem strašně nezodpovědný a cvičím furt. Samozřejmě. Takže jo, klasika. A tam to zavřeli v pondělí a zdaleka to nebyla taková panika, jak mi lidi psali, jaká je tady. Jako, takže tam se nekonalo to, že tam lidi vybírali obchody a k útokem a tak, takže bylo tam daleko hlídnější. Na jednu stranu se nám s tam nechtělo, jsem zpátky do toho blázince. Měli jste depku, když jste měli karanténu. Vy jste ji měli společně, takže jste byli společně doma, tak to bylo jako... Takže dalo se to, no. Měli... My jsme jim byli tři dny tam, protože my jsme odlítali vlastně až ve středu. Uh-huh. Tam to bylo trošku stres, jako protože všichni pořád bláznili jako s tím, že se nedostanem zpátky a takhle. Takže... No ale jako... Já jsem řešil i let dřív zpátky a stejně jsem koupil let zpátky dřív a zrušili nám ho, ale nakonec se konal stejně ten let jako zpátky, co jsme letěli v středu, úplně v klidu. Žádné bláznosti. No tak ty jsi klidě už tak, že jo, takže ty jako se moc často asi nevystresuješ, ne? Tohle trošku byl stres, jako, protože lidi všichni bláznili, tak jako vystresovali mi lidi, že se nedostane zpátky. Jako. Jasný, jo. Ale naštěstí jsme se dostali úplně v pohodě, takže dobré. Karanténu jsme nějak zvládli a já jsem cvičil ve sklepě, takže to se to mělo něco do sebe, ty tréninky. Ale když jsi měl karanténu, tak jsi teda poradil, cvičil jsi jako doma a tohle, i teďka, když je teda nouzový režim a nebyly otevřený fitka. Jak se to na tobě podepsalo? Schodil jsi něco, nebo jsi úplně v pohodě, jakože jel jsi svoje furt? No první ten, jak jsem necvičil ten první týden nebo dva to bylo, tak jsem něco schodil. Ale pak už jsem začal přibírat, takže sice jsem měl problém se potom rozjíst. Jak vlastně jsme byli furt zavřeni v té karanténě, nemohl jsem nikde chodit na kardio, nic. Fajnou toho sklepa, tak jsem v začátku jedl možná i kolikrát, i třikrát, čtyřikrát denně. Měl jsem problém s jídlem. Že mi to volné jsem se rozežral, ale nakonec dobré. Super. Nakonec to nebyl problém. A ty jsi teďka jako v nějaký svojí fázi, že držíš objemovku teda? V fázi objemu. A podařilo se ti teďka ten měsíc a půl, co bylo nějak zavříno, podařilo se ti jako přibrat, nebo jsi byl aspoň rád, že jsi neschodil? Jak jsi to měl teďka? No, narušilo ti to hodně jako tvoje plány? Jako trošku jo, ale nakonec zase jsem si odpočinul od těch tréninků ve fitku, zase to bylo něco jiného. Takže jsem schodil, možná jsem měl někdy v té karanténě nějakých 126 kg, ale teď už jsem zpátky zase a včera jsem se vážil a mám 132, takže... Ty krása. Takže je to dobré. Takže zatím jako úplně nejvíc, ne? Úplně nejvíc, co jsem by měl. No. To je strašný, to je... Ty máš skoro 300 liber, kámo, ty už. Ano. Chápeš to? Kolik máš? 290, třeba 2? Nebo... No, něco takového to bude. Ty už pokoříš tu magickou hranici těch 300 liber, to je 137,5 nějaký let. 37, no. Takže potrvá jako. No ale teď už se nebojím, že ty to pokoříš, ty jo. To už budeš takový ty kategorie. Letos zase ne, ale. Ty vole, tak to bude hustý, ty vole. Fakt jako jo. A už jsou nějaký konkrétní datumy nějakých závodů, nebo ne? Je tam Finsko, Nordic Pro. To by mělo být snad v říjnu. A ty další už jsou, to Finsko si myslím, že je jisté, že bude, jako že v tom Finsku je to v pohodě. Ale pak další datumy jsou ve Španělsku, takže další datum je potom listopad je Madrid. Vlastně ten, co jsem byl loni, co se přesunul teďka na podzim.
A 12. prosince by mělo být, 12. nebo 13. 12, 13, někdy takhle, by mělo být Arnold Classic evropský v Sevile. Takže to by to vlastně v podstatě soutěžení jako nějak neposkvrnilo, že jo? Nějaký data tvých soutěží, protože teď jsi měl stejně naplánovaný objem. Ano. Takže jsi víceméně jako na říjen pohodě. Jsem měl naplánovanou Arnolda, který se posunul sice na prosinec, ale je tam Nordic Pro, takže, takže dá se říct, že úplně to nenarušilo. Naruší to, až když se stane to, že ty závody zruší. No. No, a tak jako když nepřijde druhá vlna nějaká, taková, že jo, jako, víš jak, jako, jak to je? Jako, tak by to bylo v pohodě. Takže doufejme, že se to nebude ekonomice hodit zase. Tak, tak. Nebude jako druhá vlna. Tak. Chceš ještě něco tady tomu celému jako říct, jako jak to na tebe celý působí, jako jestli jsi byl, jestli se zbál, že třeba jako to dostaneš, anebo jestli jsi byl v pohodě, nebo jak se k tomu stavíš, nebo jestli to byl prostě nějaký takovýhle jenom obchodní prostě velký tah někoho. Ono to bude trošku půl na půl, no, jako samozřejmě nějaký, já si myslím, že nějaký vir je, ale určitě to není tak hrozné, jak to všichni dělají a někomu se to hodilo prostě, no, ekonomicky. Ekonomicky restartovat systém se to hodilo někomu, takhle jak to je, to si myslím. Jako skoro každý. To už to tak nějak jako vychází i na povrch, že to tak bylo. Jo, jo. Postupně. Já si myslím, že každý už je skoro přesvědčený o tady tom jako názoru, no. Jo. Potřebují nás dostat do strachu a potřebují, aby jsme všichni platili bezkontaktně a no, aby nás měli pod kontrolou. A aby jsme dělali, co oni potřebují. Co potřebují. No. Normální tohle. To bylo těžké. Fuj, jo. Dobrý. Super, to je bylo. Strašná síla. Děkuji. Pojďte ty zápis, jsem měl jít zase. Jo. To je rovnováha, rovnováha. Jo. O to šlo spíš. Jseš trošku jinde, ne? Zničený. Raz.
Jaký to je držet tempo s Honzinem? To nejde. Strašný, už to umí. Ukaž jízbu ty vás, jedno ručky. To je nahazování. To je slušný, jo. Ale ne, je to pro mě obrovská čest. Moc si to vážím a motivace hlavně s profíkem. Kdo by nechtěl. Ty vole, fakt jo. Kolik půjdete cviků? Na ramena ještě předpažování a zapažování, takže 4 a ještě trapezy. Takže máme na 4 a plus 4 a pak dvoje zakopávání na hamstringy. A všude brutální váhy, tyhle, jako. Přesně. Tak. Tě, už běžím s kamerou, tyhle, tohle nás zajímá. Už tě ho zajímá, jo? No prdele, tyhle. To je hrozný. Ty trapez je obrovský. Všechno obrovské. Víte, jo. Tady bys před 5 lety třeba se mohl teďka takhle vidět, to bys asi byl trošku v prdeli, víte, no. Sebe. Tak my jsme nemocní, my si připadáme furt malý, ale... No tak. Ale teď nevím, jak by to bylo, ale asi jo. Máš stavy, že jsi úplně jako troska, ne? Malá, že jsi úplně chcípák, ne? Jo, občas. No, přesně, no. To jsem tak na karanténě. Malý a tlustý. To je hrozný, jo. Jo, jenom 127 kg. Jenom. Já teďka... Ale už si zvykneš na nějaký standard. Tak. Takže to potom těžko, no, musíš z toho odvykat. Brzdi dolů. Brzdi. Super. To je ono, pojď. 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 Honzin teda jako úplně brutalita. 132 kg. To už se fakt v našich těch krajinách českých jen tak nevidí. A už je to jako, je to velký rozdíl, no, proti normálním lidem. Tak na tom videu to není vidět, ale v reálu už je prostě opravdu takový ten krabice, vole, úplně rozměr. Velký. 3. 4. 6. 7. 8, pojď. Dvojka. 9, poslední. A sám. Pahoj. Jak dlouho trvá trénink teďka tvůj? Objemu v koji? Jak co? Tady ten ramena se spí někdy i hodinu a půl. Nohy taky tak nějak. Když musím dávat další pauzy, tak to trvá, jo. Ty menší partie je kolem hodiny. Do hodiny. A pauzu mezi sirénama máš nějak přehled? Zhruba 2 minuty. Někdy u noha takhle jsou i 3, jako, že? Někdy, no. Když se dobřepí, tak jsou i 2. Ale kolem těch 2 minut. Takže je trapezi, jo? Trapezi. OK. Volná činka není. Volná činka není, musíme jet multiprs. Volná činka není volná. Trapezi jsi říkal jeden cvik. Jo, jeden cvik, přesně. Jeden cvik do maxima. Jasně. Já zavázím tady.
Jakou používáš normálně váhu s volnou činkou? 220. Maximálně. Větší paradox je, že tyhle trénink, profesionální trénink vypadá stejně jako trénink, když cvičíš tyhle rok a jsi začátečník, viď? No. Žádný tyhle skrytý cviky, tajemný tyhle. Tam je skrytá intenzita. Tak, přesně. A je to o intenzitě, ne o cvicích. Tak. A v čem to teda sakra jako je, tyhle? No na tu většina lidí zapomíná, na tu intenzitu. Ale tak jako když cvičíš a začínáš a tohle, tak jedeš taky naplno, že jo? A máš tu intenzitu. Co to jako je, tyhle? Tak samozřejmě začátku to tělo, vždycky je to šok pro to tělo. Když začínáte cvičit, tak zapojíte víc těch motorických jednotek, těch svalových vlaken, takže daleko víc se vyčerpá větší impuls růstu. Ale prostě tím postupem času, tak to tělo je svině a zvyklá si na to. Takže musíte furt bojovat proti němu. A je intenzivnější zvyšovat váhy, potom intenzifikační série a takhle, cviky, jakože super série, hazované série, prostě pořád to tělo šokovat. A navíc si každý musí naučit to svoje. Každý má jiný poměr těch svalových vláken, takže každý si musí naučit, co tomu člověku vyhovuje, co tím svalům vyhovuje, aby rostl. Určitě to, nikdy to nebude, jak bych to řekl, lehké, jakože, že to bude to lehčí, vždycky to bude to těžší, co tím svým vyhovuje, takže vždycky větší dřina je vždycky lepší. Takže makat. Hodně lidí vybírá cviky, co jim je pohodlné. Tak. Přesně. To neznamená, že ten cvik je jako, když je něco pohodlný, to neznamená, že ti to sedí, že ti to funguje. Přesně, mi se právě osvědčilo spíš to, co je mi nepohodlné, tak to funguje. Tak. Že prostě tím těžší cviky, tím lepší. Si tady dáte piknik, jo? Proč se posilce, jo? Piknik Aremanovi. Ty jo, vlastně teď máte, že nám stringy. Já už jsem chtěl říkat, tak vám děkujem za video. Ještě ne. Ty krás. Ještě stringy. Pojď. Tak máme to za sebou, ten masakr. Bylo to podle hodinek 77 minut, což je tak normální tady u toho tréninku, protože ty ramena hamstringy jsou fakt dlouhé, je to kolikrát delší jak celé nohy. Proč jezdíš ramena hamstringy dohromady? Protože to tak, mě to tak sedí, jakože mi to tak Radek nastavil předtím,
A já jsem se na to nějak zvykl, že to sedí k tomu líbě k zádu. Já jsem to dřív řekl k zádu, ale k těm ramenům to sedí líp. Po těch zádech už není tolik svině na ty hamstringy. A jezdit samotné hamstringy na to ještě často. Budu jezdit jako kdyby až v dietě, kdy budu potřebovat mít víc tréninku. Teďka mám těch 4 až 5 tréninků, podle toho, jak to jako tělo rozdělím do 4-5 tréninků, podle toho, jak to vychází, jak stíhá regenerace. A proto právě to vezmím ty dvě partie spolu. Až bude dieta, budu potřebovat víc těch tréninků, tak to rozdělím úplně zvláště. Půjdu prostě zvlášť tehna na zvlášť hamstringy a víc cviku na ty hamstringy. Takže proto. Používáš na tréninku takovýhle hodinky? Není to tajemství nějaký? Není to tajemství. Kolik spálíš kalorií? Dneska na tady tom tréninku jsme spálili 1100 kalorií. U těch nohou, u těch stehen to bývá 1200 až 1300, takže docela dost. Je to samozřejmě orientační, ale měřit si myslím, že to není úplně nepřesné. To jsi spál přes čtvrt kila cukru teďka, no, tak to je hodně dobrý. A kolik doplníš po tréninku sacharu? Doplníš tuhle energii po tréninku? Já už ji doplňuji během tréninku, takže já už během tréninku vypiju nějakých 80 gramů sacharidů. A po tréninku, většinou 20 minut po tréninku, tam dám dalších 80 gramů sacharidů. Takže to stíhám doplňovat. Musím to stíhat doplňovat už během tréninku. Protože prostě mám rychlý metabolismus a kdybych takhle dlouhý trénink jel bez doplňování cukru během tréninku, tak si myslím, že bych zhazoval akorát a nepřibíral. Tak co si dáš? Tiramisu, kafe, cappuccino. Bábovku vyndej. Tam tady. Neschovávej tam. Ty vole, lupinky. To je kouzlo růstu. Tyva, to jsem si kupoval, když mi bylo asi 14 a žral jsem to s mlíkem u rodičů a myslel jsem si, že budu nadřenej, tyva. Já jsem to jako junior jedl s tím, že budem. No, jasně. To bylo jako dvě jídla denně, jsem rád. A on je to strašně dobrý, tyva. Ale přitom je to jako sračka, přitom je to úplně kukuřičná fruktóza, úplně strašná. Ale je to dobrý. No, doplnění sacharidů to stačí, ale jo, však máš to strávený úplně mega rychle, že jo? Řekneš nám nějaký čísla, kolik máš sacharů po tréninku? 80 gramů sacharidů. A tady mám připravené 50 gramů hydra. Aha. Vlastně, ne 50 gramů hydra, kecám. 25 gramů hydra, 25 gramů CFM, tak. To je věda. Půl na půl. To je věda. Takže si to smíchám dohromady. Bývají i půl kilové. Takže lepší asi rýžovka, že jo, než tohle. To je alternativa taková. No. Rýžová nebo pohanková ještě používám. No. Já si občas dám alternativu, když mi dojde rýžová, jak si dám vločky a pak ty vole prdím, že jo. No to ne. To dlouho trvá, než se stráví, no. Tohle lepší. Vysoký lichtěnický index. No jasný, jo. A většinou mám rýží, ale když mi dojde kaše, tak si dávám ty lupinky. Tak viděli jste dnešní trénink ramena hamstringy, dnešní masakr. Takhle jezdíme normálně, není to nic výjimečného, že bychom byli tvrději na video. Takže nejedeme furt na 100%. Sledujte Instagram, sledujte Facebook, sledujte YouTube. Jak Bodyflex, tak můj. Takže tam budou furt nové videa. Na YouTube videu vyjde taky nové video. Já myslím, že to vyjde tak nějak zároveň tady ty dvě videa. Takže i na YouTube vidíte. A doufám, že se tady v Bodyflex Fitness uvidíme brzy znovu. Tak se mějte.